sobotu byla sbírka Potravinová banka. Když jsem byl premiér, tak jsem se tomu věnoval a společně s ministrem zemědělství jsme navyšovali rozpočet Potravinové banky. No, tak pěti koalice, politici, hlavně z KDU ČSL, se vyfotili, zavolali tam ty štáby, no, bylo to krásné. Oni, kteří vlastně tady vytvořili tu chudobu, kterou vám berou peníze, potom jdou a tam dávají interview na potravinovou banku. No, tady jsou nějaký článek, že, že potravinová banka rozlišuje Čechy a Ukrajince, tak to taky asi není úplně ideálné. Takže ano, potravinová banka má stále větší požadavky, a je to výsledek této vlády, která se chlubí, kolik lidí pobírá dávky a ještě potom se tam fotí. No neuvěřitelné, neuvěřitelné. Asi si to vůbec neuvědomuji, co tady způsobili lidem.